Přežil jsem nálety na drony. Příběhy našich sousedů. Náš tým se skládá z žáků 8. třídy. Linda Lungujem-Tojová, Šáka Sádovská, Radana Sádovská, Natália Karpíšková, Vojtěch Vaxmanský. Celým projektem nás provázela naše úžasná třídní učitelka Dana Tobišková. Jaroslav Ondráček. Narodil se v Drážďanech roku 1939. Jeho otec byl Čech a maminka Němka. Jako jeden z nejhorších zážitků svého života nám vyprávěl, jak se při náletech na Drážďany v roce 1945 schovávali ve sklepě a jak bojovali o vlastní život. Koncem druhé světové války byly bombardovány Drážďany britsko-americkým letectvem, které při náletech schodilo přes 3900 výbušnin a zápalných pum. Následné ohnivé bouře zničilo plochu 6,5 km čtvereční městského centra. Tato strašlivá událost vyžádala přes 20 000 obětí. Dnes je to přesně 74 let od této události. Start našeho projektu začal přípravou otázek k rozhovoru s Jaroslavem Ondráčkem. Natáčení rozhovoru proběhlo v knihovně a bylo velmi poutavé. V týmu jsme se rozdělili práce na projektu. Vojta, jako náš osobní technik, se stříhal celé video a pak při videoworkshopu jsme jen ladili detaily a hudbu. Chtěl bychom poděkovat Jaroslavu Ondráčkovi za ochotu s námi spolupracovat. Také paní učitelce, že se chtěla zúčastnit projektu a poskytnout nám možnost poznat historii i mimoškolní lavice. Naše díky také patří Petru Čílovi za pomoc videem. Díky také Lucie Englerové za zprostředkování rozhovoru a místa pro natáčení. A v neposlední řadě také Lucie Sirvátkové za pomoc a průvod celým projektem. Jaroslav Ondráček pochází z Drážďan. Maminka byla Němka a otec Čech, který se živil jako dámský krejčí v Rakousku a Švýcarsku, odkud musel za první světové války odejít a usadit se v Drážďanech, kde poznal Jaroslavovu matku. V roce 1933 se vzali. Už v roce 1935 jim jeden Němec řekl. Jestli vám můžu poradit, ten už asi tušil, kam ten Jitra, kam to povede. On říkal, jestli vám můžu něco poradit a jestli si chcete ještě užít života, tak si kupte, co můžete, zaříďte se nebo tak, protože to všechno bude jinak. V roce 1939 se jim narodil syn Jaroslav, který byl jedináček. Jeho tři sourozenci zemřeli při porodu. On vážil 5,20 kg a byl nejtěžší dítě v drážďanské porodnici. Bohužel první roky jeho života se nesly ve znamení války. A to pro mě, dejme tomu jako pětiletý, šestiletý dítě, třikrát, čtyřikrát noci do sklepa a zase nahoru a to... Já jsem v 7 letech, když jsem sem přišel a slyšel sirenu, tak jsem se takhle klepal. Ještě ten podmíněný reflex tady ještě byl. V únoru 1945 zažil velký návad na Drážďany. Všichni celého domu se schovali do sklepa. 60 lidí stále sedělo kolem. A ne bomba jako taková, ale tlaková vlna rozstřelila se. A my jsme tam zůstali z těch 60 lidí z celého baráku. Postupně se probourávali sklepy z domu do domu. Dostali se až na nábřeží Klaby a tam je našli němečtí vojáci. A řekli jim, ať se schovají pod krajem mostu a tam si s maminkou sedli. Vedle ní seděl nějaký chlap a tam vybuchla mina nebo co a ono mu to už jízo hlavu. A ona seděla vedle toho. A tam byl lazaret vojenské nemocnice a tu trefil ten nálet, ta bomba. No a ty chudáci, že no, co se snažili zachránit, tak se snažili přejít ten most, ta nemocnice byla tam u mostu. A američtí letci, oni nalítávali na ten most a co ty lidi tak řešili, tak to tam posili úplně všechno. A navíc ještě tam hlásil drážďanský rozhlas, že kdo se chce zachránit, ať si veme deku, namočí do vany, aby byla úplně mokrá, přehodit si ji přes sebe a snaží, až tam bylo hýs po těch, v tom těžále, a snaží se zachránit. Jenže tam byly fosforové bomby, které měly teplotu, já teď nevím, to budu hádat, ale není 40 a víc stupňů a ty schořeli všichni. Co se takhle vydali do ulice a podobně.
Matce rok po náletech úplně zbělely vlasy. Po válce se Češi museli vrátit do své vlasti. Matka jako Němka nechtěla, ale otec řekl, že on jde a Jaroslav půjde s ním. Pokud chce matka zůstat, tak může. Šla s nimi, nejprve do Landburgesdorfu, poté do Dolní poustevny, kde zůstali. První třídu musel opakovat, protože neuměl česky. Ve třetí třídě už uměl tak dobře česky, že dětem předčítal. Ale my jsme se jako kluci tady hráli a najednou přišlo německý dítě a žebralo o kousek chleba. A naši kluci ho ještě zmátili. A já jsem se nemohl do toho plést, já bych ještě se ho zastál, jenže ty bys vrátili mě, že jo. No tak jsem to prostě nechal. No to jsou důsledky války. V roce 1947 umírá jeho otec na rakovinu. Zůstává s matkou sám. V Dolní poustevně zažil poslední odjíždějící vlak odsunutých Němců. Skoro všechny je znal. Děla se domácí práce, lidé se navštěvovali, zdělo zde 70% Němců. Pamatuje i následné osidlování pohraničí. Na vojně sloužil v Rozvadově. Nabídli mu tam stále místo, protože uměl jediný německy. On to ale nevzal kvůli matce. Nechtěl ji nechat samotnou. V poustevně žije celý život a cítí se více jako Čech než Němec.